Celý rozhovor, včetně bonusové části a bez reklam nebo formou podcastu, najdeš na nově vznikající české platformě Hero Hero. Mladý Jordánek nastupuje na damu a najednou se mu udělá. Co jsem měl své 20. leta na mindráky, tak jdu za ním a vypěčuju ho jeden na jednoho. Že to není můj styl. Neexistují zlí lidi, ale jsou lidi, kterým je zlé. Filozofie za dvě pade. On je doma s dětma a ona vydělává peníze. A já jsem jako syn dvou zaměstnaných lidí. Být mě není jenom jako lítat po prostoru s dobrýma nápadama. Osobnější než všechno, co jsme řešili doteď. Všechno špatně. Chtěl ti někdo z českých rapperů rozbít hubu? Ano. Ano. Jestli jsi rozbil, nebo jestli... Kolik jich byla? Já nevím, když mi se dostávaly nějaké věci zprostředkovaně a nějaké věci napřímo, tak já nevím. Já napřímo nemůžu... jako takhle? Napřímo jako takhle a... No, napřímo jako takhle a jinak jako zprostředkovaně. Já vím, že prostě ten kapitán Demo, na kterým já se nějakým způsobem podílím, jakoby hodně irituje tu rapovou scénu a je to asi na celý jeden jakoby dlouhý rozhovor, říkat si o tom proč a co a jak a jako co si o tom myslím a vlastně se do toho úplně jako nechci ani pouštět moc, ale protože proto mám jistou míru pochopení a jistou míru ale a myslím si, že to je jenom takový jako debatovat do nekonečna a vlastně nevím, komu to pomůže. No a jaký to bylo, když před tebou stál někdo a říkal, rozbiju ti hubu, protože zpíváš. Tak jsem dostal dělo, no. Jak dělo? Ne, tak jsem dostal dělo normálně, jako dělo zase, jako pěstí. No, jako, cože? Ale jako by to bylo úplně mimo nějaký jako rámce a publik. A počkej, ty jsi dostal dělo? Jo. Od nějakého rapera? Já jsem dostal dělo od někoho z jedné crew, na který jsem jakoby vlastně, jsem nějak jsem mohl jako očekávat asi další dobu a prostě pak, když došlo na nějaké setkání, tak jsem to dělo dostal a jak jsem to jako úplně akceptoval, že to byla taková jako nevyhnutelná věc, s tím způsobem asi jako nevyhnutelná, no. Ale jako v pohodě, tak žiju, ne? To není jako, že se nic jako ne, on se tím nic úplně jako nezměnilo, nevyřešilo, ne to, to bylo jenom, jsem dostal jako informaci, že to dělo dostanu a pak jsem ho teda jako dostal, víš, jakože vlastně to je takový, něco se prohlásí, že se udělá, tak se to udělá, pak se to stalo a pak se jde od toho nějak do jistý míry. No jak jsi to vnímal, jak jsi to zpracoval? Jak to říkám, jakože jsem to zpracoval vlastně úplně takhle sportovně. No a tak je to přece jenom strašně nepříjemná věc, jako ten fyzický kontakt, takhle agresivní. To je otázka, jako mě možná... Jako chápu, že... Asi nechci jako koledovat o další děla, ale mě nějak asi bylo příjemnější. Ten způsob týhletý přímý komunikace je mi něčím vlastně víc. Ale to už mluvíme v kontextu toho, odkud pocházím, kde jsem vyrůstal. Asi v daleko jako horkokrevnějším a agresivnějším prostředí. Tak je mi to jakoby vlastně milejší něčím v vozovkách, než takový to vzkazování si po lidech jakoby do nekonečna, co a jak a takový to ten by tě chtěl zavít. To je jako dobrý, jako já jsem dostal nějakou konfrontaci a ta vyústila v to, že jsem dostal prostě dělo, jako, že vlastně tam není moc co víc o tom říct. Jako, že... No a přestaneš jako... A bylo to jakoby, ani to nebylo jako pro show nějakou, to bylo prostě bez publika, byli jsme tam rádi u toho my dva. No a to znamená, že teď přestaneš jako vtipkovat? Ne, to se nic českém rapu, nebo... Ne, to ne, já si myslím, že od té doby jako... Tak já jsem nikdy neměl ambici být nějaký šašek, co vtipkuje o českém rapu. My děláme toho Dema tak, jako děláme. Já si třeba nikdy nemyslel, ani si nemyslím, že vtipkuje o českém rapu. Jakože celý jako tenhle konflikt, který vyústil v to dělo, je o tom, že někdo řeší, že kapitán Dema je sračka a já jsem na to zavtípkoval, jakoby. To vlastně tam to jde úplně jako odinuť, ten počátek té věci. A kdyby to bylo na mě, tak to je takový jako kapitán Nemo, moje sračka mrtka a z mý strany jako nějaký joke a vlastně OK, fajn, whatever, jakože je to vlastně jedno. No tak když dotyčnej si může dovolit o někom říct, že něco je sračka, tak proč by si ty nemohl dovolit no, zpovědět? No, tak to jakoby, tak každý žijeme v prostě jiný realitě.
v jiný realitě jakoby toho, jak zásadní je, co kdo o kom řekne, nebo víš, jako, že to je úplně takový, tam jako nedosáhnu ani ty, aby jsme tohleto nějak ovlivnili třeba. To je prostě, to jsou kulturní věci, které nějak jako prostě tak jsou, jak jsou. Proč v určitých kruzích, a.k.a. rap kruzích, to budí takový vášně? Tvoj názor. No, na to můžu mít opravdu jenom názor. Já vlastně nevím, protože... Já taky ne, proto, mě ale... to, proto se tě na to ptám. Ale jako... To jsou jako takové ty logické věci, které, na které jakoby nemá cenu se na ně moc jako pozastavovat nebo podivovat, protože to ten demo může působit. Jako tam je blbý, že on jako působí jako něco jiného, než je. Jako, že to je jako parodie na rap, ale on to ten Jirkovo záměr, když toho demo před těma 10 lety zakládal, jako nebyl. A nikdy po cestě se nestal. No ani teď ho nevnímám jako parodie. On jako používá nějaké jako rapové prvky, tu formu, ale vlastně jakoby to byla, jak to přece byla docela dlouho taková avantgardní věc, co hrála jako v Roxy, a vlastně hodně lidí, co to dneska třeba jako už nemůžou vystát, na to třeba i tehdy přišli a vlastně se tomu smáli. A vlastně Tam se stala taková ta asi nešikovná věc, že ten demo prostě přerostl v něco tak jako celoplošného, že nejenom, a za to asi docela můžou ty zlatíčka, si myslím, že nejenom se stala taková ta jako lidová zábava, nejenom to je taková ta věc, o kterou si lidi říkají jakoby na digině, a mm-hmm. jako je to takový ten jako mainstream, mm-hmm. a zároveň jakoby si dovedu se, že kdybych dělal rap, tak by mě vlastně štvalo, kdyby kdokoliv jako srovnával moji rapovou tvorbu s jako s demem. Myslím, no a že kdo by srovnává? Prostě, kdo no to? Jako, já jsem si šel jako historku jednou a vlastně mi to jako docvakla taková věc tam, jako že někdo jako z rapu říkal, že vlastně že za ním jakoby chodí lidi jako z té rodiny, co nechápou, co on vlastně jako dělá a že to dělá dobře. A říkají mu, jako, proč to neděláš jako ten demo, takový jako milý, jako ty zlatíčka a tohle. A jako tam se myslím, že bych úplně šílel, jako, že Jesus, ta věc za A není rap, za B jakoby, to vůbec není... A tak stačí říct, jako rodino, tohle není rap, to performer. Ale jako, tak jako ono, já myslím, že ten demo byl nominovaný někde jako v kategorii rap, jako na různých věcích, jakože to tomu nepomáhá, že jo. Mm-hmm. Ale přitom to je vlastně taková jako společenská satyra, mm-hmm. která má tady tu jako formu, ale ten Burian jako miluje rap. Vlastně jak ten český, tak ten světový. Myslím, že mu to jako není příjemný, že ho, ty lidi, který on vlastně má v úctě za to, co dělají, tak jako tak strašně hejtěj. A má takový jako různý fáze. Já právě nechápu, proč jako ho vnímat, nebo proč ho ty rapeři vnímají jako rapera. To jsem nikdy nepochopila. Já nevím. Protože já ho tak nevnímám. Pro mě postava, je to prostě performer. A je to jako něco Lido. Mezi Ali G a pamatuji si Ali G, no, Jazz Jabarokan a v Rusku existuje Andym taková Kaufmanem, postava. Jakoby, a nikdo jako, do něj nenaváží. To je to, co je demo, nebo jako, že to vlastně není. Ale já nevím, no, možná to je nějaký... Já opravdu nevím. Vlastně a je trapnej? Řekl, je trapnej podle tebe? Kdo, demo? Kapitán demo? Tak kde by byl demo trapnej? Jako kde, myslíš, jako na těch show? Jako já nevím, je trapnej? Když jsem já, to bych byl trapnej. Taky, jako možná to je občas trapný. Tak oni přece říkají, že je to trapný. Ale já i tohle jako by chápu, no, je to jakoby, je to. Ale je to ale přece záměrně trapný, ne? Já bych, no, by to bylo jako trapný, kdyby ten kontext byl jako, že to chce být jako ne... Jako víš, jako poukazovat na to, že někdo jako někde stojí v nějakým kostýmu a dělá fiktivní postavu s falešnýma jakoby chainama, nějakýho jako magnáta, co se na mě mluví a brát to jakoby vážně tu věc do té míry, že budeš jakoby hodnotit, jestli je to trapný pokus o něco nebo není. To mi přijde jako víš, jako lichý svým způsobem, to mi přijde tak jako, že úplně nechápu, proč to tolik jako pudí takovouhle emoci, ale... Takže ty to taky nechápeš stejně jako já. Já to nechápu do jistý míry, ale do jistý míry to jakoby chápu. Do jistý míry chápu to, že ve chvíli, kdy to někdo začne, kdyby to někdo, a třeba by to mohla být odborná obec, a myslím, že se to i vlastně jakoby stalo do jistý míry, začne jakoby tu věc jako posuzovat jako rapový projekt, tak jako to je trošku průšvih, protože to není rapový projekt. To nemůžeš tohle jako porovnávat s lidma, kteří jako zažili
real život, o kterém píšou real bars a jako tráví život ve studiu a na shows s real jako publikem, kde prostě jakoby vzniká real tvorba. A teď tím to jako vemeš a teď to jako porovnáš se satirickým projektem nějakého producenta, indie muzikanta, který těch projektů má jako 19 a je to jako jedna z jeho jako, vlastně takže chyba se stala, když jeden člověk udělal chybu a zařadil Dema do já nevím, kategorie. Já člověk to byla, kdo to udělal, ale někde po cestě se to stalo a vlastně to tam jakoby nemá co dělat. To ne, to ne. Víš, jakože to je spíš divadlo než rap, pokud jako jestli něco. No za co jsi dostal nejvíc peněz? Za jaký kšeft, jako jeden, jakože... Asi... Já to nevím, já jsem nikde přemýšlel, ale asi jakoby, když to vemeš jako... Jak jsem dělal tu tvář, tak to mělo že 12 dílů, myslím. Jakože za ten celý projekt. Na to mělo 12 dílů, 8 dílů. Tak když jsem že vlastně byl docela dobře placený každý z nich, tak jako tenhle celek asi, jestli to je jeden job, tak vlastně v rámci periody nějakého jednoho roku nebo vlastně 3 měsíců, tak to je asi nejvíc placená věc, co jsem dělal. Myslím teda. Existuje... Teď to zní, jak kdybych jako takový job měl každý týden. Ne, nemám, ale jako... Byly možná ještě nějaké další dvě srovnatelné věci za můj život a myslím, že tohle bylo nejvyplacené. Takže pokud někdo uvažuje o účasti v show, tak vřele doporučuji. Existuje názor, že když člověk, ty děláš hodně těch věcí, že režíruješ klipy, zpíváš, občas někde zahraješ, když člověk dělá hodně těch věcí jako najednou, tak se pořádně nevěnuje tý jedný a tím pádem prostě nikdy nebude úspěšný prostě dosáhne v té jedné oblasti. Co o tom myslíš? No, je to výchozí pozice, ze který, jako mě tohleto, takhle já si to nemyslím, nebo takhle, jsou určitý věci, které vyžadujou veškerý tvůj čas. U toho umění si myslím, že to je, že se to dá periodicky rozdělit, že se můžeš prostě nějakou dobu věnovat něčemu intenzivně a pak něčemu jinému a pořád nebudeš to, nemůžeš tohle dělat, když jsi vrcholový sportovec. Tohle nejde. Tam opravdu si musíš vybrat tu jednu věc, když jsi jakoby tanečník nějakého konkrétního typu. Musíš dřít každý den dělat tu samou věc. A samozřejmě mohl bych být daleko lepší zpěvák, kdybych se věnoval jenom zpěvu a chodil na zpěv a každý den jenom zpíval. A jako OK, do jistý míry bych mohl být lepší zpěvák. Nemyslím si ale, že by to bylo čistě jako z pragmatického hlediska, že by to ze mě udělalo jako o tolik lepšího zpěváka poměrně. Víš, jako kdybych jako všechno ostatní vytěsnil. Navíc tam hraje roli ještě ta jiná věc, že já prostě jsem se nenarodil do poměrů nebo životních okolností nebo situací, které by mi umožnily věnovat se žádný z těchto věcí, co dělám, tak intenzivně, aby zabrala veškerý čas. Jako, když se mě zeptala v 18, když jsem nastupoval na Damu nebo v 19, jako jestli chci být herec, tak bych řekl ano, a jaký herec? Chtěl bych být metodický herec, co celý fucking den jenom zkouší, připravuje se na nějaký brutální filmový role a jako... A vlastně žije jenom tím půl roku a pak hned do další takové věci. Ale já jsem takovou příležitost nikdy nedostal. Jako mě se natáčení vždycky týkalo jako taková ta věc, kvůli který hrozně brzo vstáváš. A víš, jakože já jsem nedělal takovýhle projekty, myslím, že nikdo tady nedělal takovýhle projekty. Možná lidi z generace Rodena se občas nachomejdli, jakoby... Jo, to jsou prostě velkoherce nebo Trojana, prostě nachomejdli k nějakým velkým rolím, na kterých opravdu byla jako hodně práce. Ale já třeba takovýhle příležitosti jako nepotkal, přinejmenším ne v té první fázi mezi nějakýma 20 a 30. A to samý jako s hudbou, že založil jsem nějakou kapelu, složili jsme si písničky, tohle, ale jako děláš to reálně pro těch pár koncertů, co tak jako maximálně můžeš udělat. Nic není do té míry, aby tě to jakoby už... Jako v mém životě nic nebylo nikdy do té míry, aby mě to jako mohlo tak jako brutálně uživit a tak jako vybudovat kolem sebe takový jako network, takovou jako síť prostě celého biznisu, který tě jako nutí za A, ale zároveň ti umožňuje věnovat se jedné věci tak jako strašně naplno. A já bych vlastně hrozně chtěl klidně třeba teď s tou hudbou jako vlastně žít jenom tím, že jako od rána do večera vymýšlíme klipy a sedíme ve studiu a to mi to musel někdo zaplatit. A my to děláme vesměs úspěšně se mou. A má to dopad, ale stejně nejsme vůbec v této jakoby fázi, to není jako, to jako, nevím, kdo v ní je, no. Možná zrovna ty kluci z rapu, jakoby, možná takový kluci kolem jako Minimum Plus vlastně žijou tenhle ten život. Že vlastně dělají něco, co samo na sebe vydělává tak dobře a jsou zároveň v takovým jako zápalu to dělat, že to můžou jako vlastně jet all day long vlastně, ale je to vlastně celý jeden táhlej takový jako, to, ale já nic takového neměl. Nikdy. Jo, vy vlastně děláte alternativní žánr, že? A ten nativní pop, jak to občas pojmenují novináři, to je no tak jako pop, vlastně jak ho známe, už je alternativa, protože
mainstream je teď rap. Chápu, ano, tak když to vemeš takhle, tak jo. Nedávno vlastně Milion Plus zase nějak komentovali kapitána Dema. Myslíš si, že já chápu, že lidi mají právo na to říkat, mně se něco líbí nebo nelíbí, že jo? Každý na to máme právo to říct, tak každý to musí nějakým způsobem respektovat, protože já mám právo na to říct, co se mi líbí a co se mi nelíbí. Ale já už bych si třeba nikdy nedovolila říct, že mě se to nelíbí a nemělo by to existovat. Jo, že prostě... Kapuá, tak to je asi nějaká jako emoce doprovázená tou zlobou, o který už jsme se bavili jako vůči tomu celému projektu, toho Dema a tý postavě. Ale myslím, že tohle, na co ty narážíš, to je ta nedávná věc a to je taková trošku jako nešťastná věc, vytržená trošku z kontextu, kdy Jirka dělal nějaký dlouhý rozhovor a nějak tam jako řek nějakou blbost, co vlastně ani není pravda, ani si ji nemyslí, typu, že oni jsou Maxim Turbulence. A vychází to z nějaké jako historky, že Nintendo, kterého jsme potkali na benzínce, tak řekl čau Maxim Turbulence, což vlastně vtipný bylo. A Jirka na to v tom rozhovoru zpětně nějak asi rozpovídaný, řekl jako pro mě oni jsou Maxim Turbulence. A je to hrozně naštvalo. Myslím, že takhle to vzniklo. Teď jako možná chci blafovat, že vlastně přesně ten kontext jako by si nevybavuji, jak... ale myslím si, že takhle nějak to bylo a je to nějak jako naštvalo, ale to myslím, že tam se spíš kumuluje nějaký jakoby vztek vůči tomu Demovi, nebo nějaká jako nevole vůči tomu Demovi a to byl nějaký jako trigger, proč jako ho vypičovat jako na sítích, což se stalo a zase ticho. Nebo jako, že víš, jako, že to jsou takový, to nejsou, no se těžko asi bojuje za kapitána Dema, který neexistuje. Jakože, víš, to není takový, jakože... To není takový, jako kdyby se... Ten kapitán Dema se nemůže ozvat zpátky, nebo... Víš, jak to myslím? To neexistuje. To je prostě alter ego, fiktivní postava. Ale prostě chci říct, že myslím, že tenhle útok poslední byl jako právě na toho Buriana přímo, což bylo takový nepříjemný, protože to doprovázelo nějaký video se stříhaného jeho rozhovoru, a všechno to tak vyznělo, jakože oni neví, co já jsem dokázal, oni jsou Maxim Turbulence. A teď jako nic z toho, tak jak to vyznívá, není tak, jak by to Jirka jako řekl, nebo jak by to cítil. A za to docela ruku do ohně můžu dát, že to vůči ním takhle nemá a ani to celkově jakoby takhle nemá, jak to vyznívalo v kontextu tady toho bývá. Dokážete by něco takhle vytriggerovat? Jako k tomu bych někoho vypičoval? Jo. Já nevím, asi ne, nebo jako nechci to říkat, protože pak se něco takového stane. Mě dokáže jakoby se stát to, že když mě konfrontuje nějaký novinář, o kterým vím, že nám udělal jako peklo v nějakých článcích a on se za mnou jako sápe na nějaký premiéře filmu, tak jdu za ním a vypučuju ho jeden na jednoho. To jako udělám. Jakože co si bez dovolí se mnou mluvit, když jako ty seš vlastně ta svině, co mi jako vlastně dělala peklo ze života. Ve smyslu nějaký, jako že o mě píšeš lži a o mý rodině a jako se to vezdovali za mnou chodit. To jo, ale jako takový to veřejný, tam nejsem asi ten takhle vysoký ego nemáš. Jako, asi možná i mám, ale jako jenom jsem možná daleko víc jako moderate člověk. Jak? Plně tam jako nespatřuju v těch sociálních sítích tu platformu jakoby pičovat se s někým. Prostě to není můj styl, nebo jakože to není to, jak komunikuju. Ještě když jsme zmínili tu kauzu s Milion Plus, když vyšel track Emma Smetana, a Emma říkala, že si vlastně jako byl rád, jakože... Rád? No, my jsme s Emou točili rozhovor, jako nepamatuju se přesně, jak to definovala, ale... říkala něco ve smyslu, já to tam střihnu, něco ve smyslu, že tě to jako nějak se tě to nedotklo. Když jste viděla tuto fotku, tak no. Co vás napadlo jako první? Asi nic zvláštního. Vy jste to nerozebírali doma s Jordanem? My máme mnoho jiných jako urgentnějších témat, než jako vtípky, kterých je v tom eteru docela dost, takže tohle jsme asi, já ani nevím, jestli to Jordi zaregistroval, to jsme neřešili. Ani tohle. A tohle, jo, to zaregistroval, protože jsem měla, tuším, jako dostala jsem za úkol od Robina Zůka, abych ho pozdravovala, tak jsem to udělala.
To se mi jako nedotklo, no. Já nevím, jako možná by se mě měly dotýkat věci, co se mě nedotýkají. Možná jsem nějaký necitlivý. Ale nějak se mě jako nedotýkají. No, jakože jsou dvě varianty. Se jako buď dali... se řekneš, já mám doma sexy, jako super chytro, prostě babu. Oni básněj svojí řečí, ať už jakákoliv ta řeč. Jo, možná něco takového jsem si řekl. Jako cool. Ale vlastně... Někdo je do ní krašlej, já jí mám doma. No, asi, no. Tak to je tak, jo. A nebo pak je druhá varianta. Ne, tak tohle by byl spíš ten angle, no. Asi, než jako, co si to dovolujete brát si do pusy moji ženu. Ne, tak to asi ne, no. Spíš ten první angle, pokud nějaký. Ale ona potom se s těma klukama vlastně... Ona, myslím, tady no, se neznali. To už bylo hodně potom. A pak se vlastně poznali, protože Robin Zutý přizval na track a mimochodem z toho hrozně hezký track. A vlastně jako vychvalovala, jako že jsou hrozně spořádaný, hrozně fungují tam v těch Pardubicích, kam jela nahrávat. A že byli jako na ní hrozně hodný a milý. A tak. Jakože, no. Takže si nežárlil. Tak já si úplně nemůžu představit jako žárlit na... Chápeš, jako žádlíš na člověka, který opravdu přichází do kontaktu s tvým partnerem a ohrožuje tvůj vztah s ním, nebo jako to je asi jakoby nějaký smysl žádlení. Žádlit na to, tak že někdo má... Tak jela do Pardubic, ne? Někdo má... Jo, takhle. Tak to jako... A ty, Ema, jela do Pardubic, a ty až sakra. Co se tam stane, ty až je Pardubic, ach jo. Nejsi žádlivý. Tak jako chovám nějakou velkou jako důvěru vůči lidem celkově, kterýma se obklopuju. A myslím si, že nemám moc v sobě asi mám vlastně dobrý sebevědomí, já nevím, mám jakoby dobrou, důvěřuji lidem do chvíle, než se to jako posere všem. A vlastně mě překvapí, když mě někdo jako posere. Už jsem z toho jako upřímně překvapený. Protože prostě důvěřuju až do chvíle, než už nejde dál důvěřovat. Jasně, jasně. A když se to stane, tak to už je pro tebe vlastně konec? Jako rázně. A nebo odpouštíš? Mám tendenci být takovej jako smířlivý člověk. Hodně toho dokážu jakoby pochopit, proč lidi nějak fungují, proč říkají to, co říkají, nebo to. A že třeba, že já jsem dlouho razil takový heslo, myslím, že biblický, co jsem si ještě přitáhl z nějakých hodin starého zákona z Izraele a to... ale možná ne, možná jsem to vzal někde jinde, ale jakože neexistují zlí lidi, ale jsou lidi, kterým je zlé a vždycky jsem tak jako z tohohle vycházel, že jako někoho něco tíží a proto se chová špatně, tak samozřejmě jako má to své jako mantinely, asi mě nemůže jako nevím, podvádět moje žena nebo nemůžu mě podrazit mý kámoš, jako nic toho bych jako netoleroval a jako ani jednou a nesnažil bych se jako dojít ke smíření po tom, co by se to stalo, ale říkám, základně jsem jako spíš důvěřivý člověk, spíš takový, jako, že věřím v to dobrý v lidech a že mě neposerou. Mm-hmm. A myslím si, že to i tak jako je, že lidi, co to takhle má jako já, tak je spíš lidi neposerou. Než jako lidi, co třeba věří, že někdo jim tu díku vrazí dozad, tak trošku jako já nejsem Jirka Burian, nejsem jako napůl ve vesmíru a mezi dimenzema, ale tak trošku věřím, že tohle je zrovna ta věc, co když do vesmíru posíláš, tak se ti vrací úměrně. Jo, to říkají neurověci, to není nic. A to platí pro všechno, pro ten strach, pro tu... Jakoby, no. Tak jo, tak co, jak jsme na tom? Super, tohle bylo ale krásný, jsme tak jako byli deep, že jo? Jsme... Hotovo! Počkej! Jak došlo k líbačce s Mikýřem na Andělech? Jak došlo k líbačce s Mikýřem? No jakože tě zavolal a řekl, kámo, pojďme se líbat, nebo proč zrovna s tebou, jako mohl to být kdokoliv, že? Ne, tak to on měl prostě napsaný nějak večer a měl v tom v rámci toho nějaký joky a líbečky? Tenhle ten byl volopeci, kterou já mám a asi jsem moc nejí o někom jiným, kdo by ji třeba měl tady, tak se jako nabízel takhle do toho já jakoby jsem pro každou srandu, nebo jako ne pro každou srandu, to zní, ale jako jemu... Na jakoby... mě zajímá, jako jak ti to bylo podaný, jako že tě někdo zavolal, nebo on tě zavolal a řekl, ale Jordi, ty máš alopeci, můžeš si se mnou líbat? Ne, to nebylo takhle, to bylo tak, já vlastně bych to asi možná zkoumal, kdybych říkal, jak to přesně postupně vznikalo, ale proběh nějaký telefonát, kde on mi nějak jako řekl nějakou vizi nějakého joku a já jsem mu na to řekl,
já ti jako důvěřuji a rozhodně ti nebudu kazit dobrý joke tím, že bych ti to nějak jako vyvetoval, tak mi jenom potom včas nabrýfujte, co se bude dělat a jak se to bude dělat. Mm-hmm. A tak. A tudíž se to tak jako stalo přesně, to nemá moc jako velký přesah. Jako, mě spíš líto všech těch asi 950 joků, co Mikyřovi třeba neprošly, kvůli třeba jiným lidem, nebo kvůli radě, nebo kvůli všem různým jako procesům, který vedou k tomu, když se takový večer píše, protože on je ohromně vtipný člověk. Věřím, že tam takových jako joků měl víc. Mám takovou osobnější otázku. Jako osobnější než všechno, co jsme řešili doteď. Jo. A častokrát se setkávám s tím, že říkám Jordan Hatch a oni, co? A já říkám partner Amy Smetany. A všichni jsou, jo, jasně, obraz. Ale Emma Smetana tak nějak funguje odděleně. Jo, nějakým způsobem prostě tam se nemusí říkat. Se řekne Emma Smetana a všichni jako řekne, jasně. Tohle otázku už jsi sám pro sebe nějak vyřešil? No, jako já moc nemůžu jako přispět k tomu, aby ono se to nějak děje. Ty sám pro sebe si přemýšlel se o tom? Ne, tak jako my jsme spolu hrozně dlouho a já měl dost času si v zákulisí mezi svýma třeba 24 a 27 jako prožít všechny tyhle ty mindráky kluka na damu, co nedostává role versus Emma Smetana a každý jí zná. A víš, jako, že to už je takový, že se moc nezasekávám nekonečně na věci. Ten mindrák už si vyřešil. Jo, to už mám za sebou, to jsem měl své 20. leta na mindráky. Teď už jsem zase jako po fázi jinde, víš, jako, že to je takový... No, ale tak... Ale samozřejmě jsem prošel tím letím. Ale vyřešení mindráku to je jako docela jako práce a proces. Tak v mém případě to je vlastně jenom nějaký jakoby vývoj, jako chápu, že my jsme se potkali v úplně jiný kariérní fázi, nebo takhle. Já jsem byl prostě student damu, co se trápil doma, že nedostává dost castingu a že nemá do čeho píchnout a že neví, co bude jako s budoucností a svou. A Emička byla člověk, co přijel jakoby ze studia politických věd do Prahy za mnou, vlastně aby tady se mnou mohla žít. A velice záhy pak šla... se jako začala dělat ty televizní zprávy na Nově a do toho chodila na nějaký castingy. Dostala hrozně moc rolí vlastně hned, protože prostě byla daleko jako instantněji schopnější kariérně než já. A tak se stalo tady ta věc. Jakože to je vlastně člověk, který neměl základně tu ambici být vůbec jako slavný nebo v tomhletom jakoby show businessu jako se pohybovat. A já jo. Takže samozřejmě, že tohleto tření tam jako vzniklo, ale chápu, že jsme se potkali ve 20, 19, ve 20, teď je nám 34. A teď už tam není tření. Ne, to už jako by. Já jsem teď to koukal na seriál výborný. Ale tak lidi jako já potřebují udělat dost toho, aby měli, a je to i vlastně o backgroundu, takovým jakoby kulturním, ze kterého pocházíš, rodinného, jakože já nejsem vlastně z umělecký rodiny, já jsem z takový té rodiny, kde máš jakoby pocit spíš, jakože já jsem ten snílek, co bych chtěl být herec. Jakože další mindra? No tak svým způsobem se to dá brát, jako mindrák, ale já to už tak jako neberu. Ale že pro mě celá ta otázka toho, jestli já jako mám nějaké své místo v kulturním světě, je vlastně otázka. Když se jakoby narodíš do mý rodiny, tak to je takový, že potřebuješ sám sobě dokázat, a možná to je i důvod, proč jsem potřeboval dělat vždycky tolik věcí zároveň, že to všechno dohromady poskládá takovou mozaiku, kdy si sám před sebou ospravedlní, že prostě nesedíš někde v nějakém kanclu a nepracuješ v normální práci, nebo jsi nešel studovat nějakou smysluplnou školu. Protože základně nemám předobraz jakoby rodičů, umělců, rodičů na volný noze. A to je naopak přece dobře osvobozující, ne? Pro někoho možná jo, ale pro mě to, pokud něco, tak bylo do jisté fázi svého života svazující. Nemusíš někomu něco dokazovat. No, tak to úplně nefunguje. Myslím jako mamce třeba. To jo, ale já mě jako, to není, že bych měl rodiče, který mi říkali jako jdi studovat normální školu, to ne, já jsem měl rodiče, co podpůrný jsou, ale jako vydalo by to na nejméně jako na knihu a určitě potom pár úplně skvělých filmů o takovým tomu, že jsi první člověk v rámci svého jako klanu, který se vydává na tu humanitní, na tu uměleckou, řekněme, dráhu, že prostě úplně jako jdeš do úplně jiného světa s úplně jinýma zákonitostma týkajícíma se času, odměn, ohodnocení životního výkonu. Jakoby, víš, to je takový,
těžko srovnat. Já jsem dva rodiče doktory. Je hrozně jakoby těžký v tomhle předobrazu těch dvou jakoby rodičů, doktorů, tam jakoby najít ten před, jako jaký teda budu člověk umělec. No ale bylo by mnohem těžší. Co budu teda? Jako... Bylo by mnohem těžší, kdyby by si byl doktor, musel by se překonat ty rodiče v tom, co děláš. Musel by si být lepší doktor. Myslím si, že ta tvoje pozice toho, že... Ale jako, jo, je to, jak říkáš, je to o tom, jak na to člověk jako nahlíží. Je to jakoby, já říkám, že moje životní zkušenost je taková, že to pro mě, že mi to nic, co bych zpětně hodnotil jako úplně úžasný aspekt svého života, mi to jako by nedalo, to, že pocházím jako by z jiného. Přinejmenším to dělá to, že úplně vodinu k tomu. Jo, to úplně vodinu, já už jsem to pochopila. Jako, že to máš těžší ve smyslu, že nemáš na co navazovat. Nemáš, ale zároveň nemáš ještě jiné věci. Nemáš určitý tools, který, ale jako, že kdybych teď byl člověk, co je jako neúspěšný a nedělá a nemá do čeho píchnout, tak bych takhle nemluvil. Ale říkám to z pozice člověka, co vlastně nemá důvod teď jako nějaký takovýhle jako mindrák na tohle téma mít. Ale Billie Eilish, jo. Z takový tý homeschooling rodiny, kdy vlastně nechali věnovat se svému snu od dětství. Víš, co myslím? Versus já jsem jakoby z rodiny, kde to, že jsem jako měl rád Michael Jacksona a tak trošku jsem si tančil v pokoji a zároveň jsem byl tak jako výmluvný. Bylo takový to, že ten bude umělec, to je ono, to bude prostě zpěvák nebo herec nebo tohleto. A vlastně cokoliv, jak jsem udělal do té míry, do které jsem to udělal, jak mi to šlo, já jsem hezky maloval třeba, tak bylo jako ideální, takhle perfektní, Jordánku skvělý, hezky maluješ, výborný. Nebyl tam táta geniální malíř a takový to jako, já budu muset dřít jak svině, abych jakoby se domaloval k něčemu, co vůbec dorovná mě. To bylo takový, že, takže vlastně já neměl žádný takový ten drill dětský, co nějaký jako lidi mají, takový to, ani takový ten jako, já musím překonat tady ty svý rodiče v tomhletom. Já vlastně cokoliv, na co jsem šáhnul v tom dětství, no v tom dospívání, tak vlastně stačilo přesně tak, jak jsem to dělal. Víš, jakože to bylo takový to, a to ti potom nedá, to potom ti chybí ty tools takového toho, třeba být jako člověk, co se sám sebe zdokonaluje, co je jakoby dříč, co je tohle, protože tohle je to, co jako nedostaneš v tomhle tom městí. Když jsi jakoby jedinej umělecky založený prvek své rodiny, tak ty věci do té míry, do které ti tak od přírody jdou, vlastně úplně stačí všem k tomu, aby tě chválili. A to vlastně vůbec prakticky není potom do života, když to chceš dělat real a chceš se vyhnout té práci, jak já jsem říkal, a věnovat se fakt tomu umění, tak se vlastně velice zahybuješ, musíš stát profesionálem, musíš se být v něčem doopravdy dobrý. A mně podle mě trvá typu člověka, jako jsem já, takovému typu člověka, trvá daleko díl najít jakoby tu profesionalitu v těchto těch oborech, jako v čem spočívá a ten drill, než člověku, co v tom prostředí jakoby vyrůstá. Taky velice jako a taky člověk, co v tom prostředí vyrůstá, může například daleko dřív se začít cíleně zaměřovat na to, aby nestrácel čas jako jinýma věcma a opravdu se zdokonaloval v těch věcech. Víš, co myslím? Jako, že jsem tak nějak začal po cestě hrát na kytaru a tak nějak jsem se trochu naučil někdy v 19 a tak nějak jsem začal zpívat někdy v 27 jako zhruba. Ale tak nějak proto, že to jako až už jako vyplynulo. Mm-hmm. Víš co, tam chybějí tyhle ty roky. Jakože já bych to vyměnil, já bych neměnil svůj život s někým jiným, ale v takovým tom profesním smyslu bych ho měnil s těma Disney Club dětma, který samozřejmě teď trpí a říkají, oni nás vzali nám dětství a tohle. Jasně. Ale já bych radši, aby mi vzali dětství a to, co dělám, jsem dělal jakoby dobře, měl jsem zajetý ty koleje toho, ty profesionality v sobě daleko líp, než mám. Jako víc bych v tom měl chodit. Takže by si chtěl mít ty striktní rodiče, kteří na tobě realizují svoji vizi. Hele, já bych nechtěl mít jiný rodiče než mám, ale ano, v tomhle tom slova smyslu jakoby je to to, co... To je zajímavé, protože ty děti právě říkají, já bych chtěla jiný přístup. Jasně, my jsme nespokojeni s tím, co jsme měli, jasně. Dobře, a kdybych se vrátila k té otázce, znamená to, že ty jsi sám pro sebe nějak vyřešil to, že ty nejsi dva lidi, Emma a ty, ale ty jsi ty a víš, co jsi, proč jsi a nevadí ti být ve stínu úspěšnější partnerky? Já ani nemám ten pocit upřímně, jako by teď, nebo jako... Já třeba taky nemám z vás jako pocit a spousta lidí ten pocit jako má. OK, to je jako fair. A mě ale zajímá, jakoby, jestli ty já ten to pocit jako... nemám a ani jakoby okruh, ve kterém se pohybuju, nemám. To znamená, když ten pocit jako... nemáš, to znamená, že nemáš ani ten mindrák. No, jako by tenhle pocit teď nemám, jako, ale například mám pocit, že má daleko lepší ty skills, moje žena, že daleko líp od přírody, od své přirozenosti, od prostředí, ze kterého vychází, umí jakoby chodit v tom, být soběstačná jednotka v jakýmkoliv biznisu, v tomhle případě uměleckým, jakoby
má prostě nějaký drill v sobě, má nějakou kázeň a má nějaký předobraz táty producenta, manažéra výborného, má mi diplomatky, má tenhle ten jakoby to. A já jsem jako syn dvou zaměstnaných lidí. Víš, dvou zaměstnanců. Co, jako můj předobraz není takový, jako jak se přesně si vyjednat jakoby peníze a podmínky a jak sám sobě být jakoby nejlepším mentorem. To jakoby v sobě nemám. To je to, co mi tam chybí. A je to i v tomhle jako strašně vysvětlení a toho, jak rychle jí to šlo, když se sem za mnou přistěhovala, jak vlastně udělala jako cvak a vlastně si zařídila život a nějakou kariérní dráhu. A já se to jako tak nějak po cestě sbírám a odkoukávám od těch lepších, včetně jí, tak nějak jako po cestě. Mm-hmm. A stejně, když někdo přijde s nějakou spoluprácí a tak a chce vyjednávat honorář, tak ho odkážu na ní, protože mm-hmm. vlastně jako mě úplně děsí představa, že bych měl se nacenit. Ať už jde o to jako mm-hmm. odehrát koncert nebo na jako nebo někomu něco natočit, a nebo jenom zpropagovat jako věc na Instači. Jakože já nejsem prostě člověk, takže co... Takže umělec. Ty to hrozně jednoduchý takhle říct. Spíš takový jakoby srap v tomhle tom svém smyslu. Já jako... Musíš fakt mít zabudovaný v sobě nějakou jakoby vnitřní integritu, kterou buď fakt jako vyrůstáš prostředí, kde jí má každý kolem sebe. Takovou jako individualitu, která ti umožní jakoby se umět správně a zdravě oceňovat, hodnotit, sebe reflektovat. Tak tohle jsou věci, co jsou pro mě jakoby nový. Já je všechny jakoby získávám za ten život a za běhu. No, ale to jsme se zase do hrozně hluboký debaty filozofický, kde nevím, jako kdo pochopí, o čem jsme tady posledních 20 minut mluvili. No, já hezky si to ale možná, když to bude přínosný třeba pro někoho, kdo se teď rozhoduje, že do toho umění půjde, tak a vlastně z rodiny, kde jako to tak není, tak to ono to není břímě, jenom prostě musí člověk fakt najít v sobě znovu celý jako systém. Znovu. Poprvé najít celý systém, jak jakoby být, protože umělec není jenom jako lítat a orbitovat kolem po prostoru s dobrýma nápadama. To je prostě taky jako odvádět nějakou práci a mít nějaký jako cíl, někam směřovat. A znát svůj cenu. Například, no. Proč jsi tolik prožíval svoji účast v show Jana Krause? Viděla jsem tvůj post na Instagramu a asi 300 lidí to komentovalo. Já jsem to prožíval, protože... Já jsem to zase tak neprožíval. Já jsem prožíval jednu věc, která byla taková úplně jako osobní věc. Že prostě když seš prostě já, tak dejme tomu, a něco existuje hrozně dlouho v tom tvým... V rámci těch horizontů, který jako vidíš, tak třeba ten Kraus je tady mnoho, mnoho let a já ho znám jako od dětství. 10? Mm-hmm. A myslím, že předtím měl ještě jinou show, ne? To uvolněte se, prosím. Jakože nějak mám pocit, že to znám od dětství a tu víš, že to jako a svým způsobem to je jeden jako z prvních formátů tohohle typu, co tu jako byly. A tu víš, já to mám nějak zafixovaný a je to taková ta věc, na kterou se třeba ve 12, 14, 15, když sedíš někde jako na severu Izraele v té díře, kde já jsem vyrůstal a říkáš si, jednou budu umělec a budu dělat jakoby to a pak půjdu do těch show, tak si představuješ sám sebe, jak sedíš jakoby v tom rozhovoru. Mm. Pak jich uděláš milion těch rozhovorů a ale jakoby tenhle má nějaký jakoby prvenství v tom, že říkáš, to je taková ta show, co vypadá přesně jak v té Americe, ten gauč a tohle. A nějak jsem se na to prostě z tohohle důvodu těšil. U toho Krause jsem už myslím dvakrát nějak předtím mohl být jako návštěvník, že jsem nabídku nějak dostal a bylo to jednou nebo dvakrát předtím a necítil jsem se na to, říkal jsem si, že je škoda tam jakoby jít, když on nebude vědět, co jako dělám a ještě za sebou vlastně toho tolik nemám a teď on si myslí, že já jsem jenom nějaký jako herec ze seriálu třeba, nebo že jsem jenom nějaký partner něčí, nebo že to a vlastně jsem si říkal, ne, já tam půjdu až prostě ve chvíli, kdy budu mít třeba vydaný aspoň nějaký singly, až budu mít jako odpracováno na tolika frontách, že už budeme mít o čem se určitě bavit a nezasekneme se hlavně, že se nezasekneme na nějaký jako trivialitě, což je pro něj takový ten ego trip, kdy on jako potom si na tom jako ujede. Člověk něco špatně řekne, jedno slovo, nevím, což se mi nestalo, ale člověk řekne jedno slovo blbě, nebo má srandovní příjmení, nebo něco. A on si tím jakoby uleví, absolutně zahodí celou takovou tu práci, která by zatím měla být za tím rozhovorem. Tak ví to, že se fakt bavíš s tím člověkem o tom, co dělá, nebo jaký je, nebo... A pak už vlastně se jenom vezeš 20 minut na nějakým jeho egotripu toho, že jede jakoby situační joke na témata jedna věc. A to je ta noční můra v tom Krausovi, to je takový to, co... Jsem si říkal, jako to je hlavně, ať se tohle to jako nestane. A ta show to... na tom stojí. Jakoby do jistý míry asi jo, ale já jsem si říkal, že od toho jako... Že v tvém případě to bude jiný. Takhle, se ptáš, proč já to prožívám, nebo proč jsem to prožíval. Já jsem to prožíval přesně z toho důvodu, že já jsem si přál tam přijít
dost pozdě na to, v dost pozdní fázi svého kariérního života na to, aby až si tam sednu, tak on aspoň něco z těch věcí ho mohlo aspoň trochu zajímat, protože tam ještě samozřejmě taková ta generační věc, já vím, že vůbec nezajímají, jakoby 30-letý kluci, chápu, ale co dělá nějaký jako art, ale jsem doufal, že aspoň, že než tam budu stihnout nazbírat něco, v té celé koláži těch mnoha věcí, co dělám, co ho třeba nějak trochu bude zajímat. Přinejmenším aspoň ten fucking Izrael, kde jsem vyrůstal, když už nic. Mm-hmm. A výsledek byl ten, že on se zasek na tom, že vlastně neměl vyslovit moje příjmení, což je takový to úplně nejvíc, jako Jesus, proč? Protože já mrhám to. A teď opět vidím, jak mu najíždí takový ten ne, prosím, takhle to nestrávíme. Takhle ne, prosím. A vlastně to nebylo, že jsem se cítil jako, chápu, že těch platform dneska je tolik a vlastně lidi, který jakoby to moje cílový publikum, který teoreticky v tom dojde na ten koncert, koupí si desku, koupí si merch, nebo se k tým přijdu pracovně do kontaktu, to nejsou vlastně primárně ty lidi, co koukají v ten daný čas na tu televizi, na tu jeho show. To, takže jakoby to není jako zásadní. Kdyby jsme tam promlčeli těch 15 minut, tak jsem si říkal, jako, tak vlastně to je jakoby jedno. Ve směsi tolik jiných rozhovorů, tenhle rozhovor pro mě uvidí jako víc lidí, co se mě nějak týkají, než tamten. Ale to rozhodně. Ale nevím teda, možná tě přeceňuji, ale tak cílovka je asi podobnější naše s tebou, než... Ale spíš jakoby jsem to, spíš mě to prostě mrzelo tak, jako, že jsem si to nějak jako vyidealizoval ve svý hlavě. Jasně, když prostě, jdeš na, dorazilo... když prostě jdeš na první rande a toho člověka si idealizuje, že pak přijdeš na rande a říkáš dorazilo... se sakra. A pak mě dorazilo, že jsi 12 minut o ničem, plitkejch. Který, a já fakt neříkám, že každý rozhovor musí být super deep a musíme se bavit jako o filozofii, to ne, ale z těch plitkých 12 minut... To je jenom deep talku. Já dělám v reklamu na konkurenci. Jo, to je takový to černobílý, že jo, deep talk. Tam jsem taky vždycky chtěl. To je to takový to černobílý deep ne, talk. Ne, deep talk je, co dělá ten Ludvík. Ludvík. Jo, Ludvík dělá deep talk, to je pravda. Ty myslíš peep show. Jo, takový to černobílý, jenom to pravda. Tam bych taky chtěl. Já taky. To je moje kamera. Já taky bych chtěl do peep show. A už neexistuje. aha, tak to jsem propadl, protože já jsem tam měl jít jednou a nějak jsem to nemohl. No nic. Nebo existuje, ale o tom nevím. Pointa zkrátka je, že vlastně mi to bylo líto z těch důvodů, co už jsem řekl. A plus mě ještě donaštvala taková věc, že z těch 12 plitkých minut, co to trvalo, o ničem, nejenom uprostřed z ničeho nic. V mých 34 letech tam sedíc na gauči, nejenom přišlo taková ta nejtrapnější product placement televizní, ale jako rok 96 neumíme pracovat s ničím na tož s product placement. Tam jako přišla nějaká jako herečka z TV Barrandov a říká jako pane Kraus, mám pro vás ten nákup. Tak mi tam frkla jako pomalu do klína. A já říkám, a ještě kešu mě tady prostitujou pro tohle. A ještě mi to nikdo jako neřekl, kdyby mi to aspoň ze slušnosti řekl. Jako tobě to neřekli? Uprostřed tam jako, uprostřed toho linčování, tam ještě přijde někdo a frkne na tebe tašky, zdáme jídlo. Nebo já nevím, to bylo, dáme jídlo, to bylo, myslím. A tak jsem jako vylez tý věc a říkám si, jako, to jsem to právě zažil. To je taky úplně jako... jako bože, proč tohle mám zapotřebí? Tak mě to vlastně štvalo. A pak jsem si říkal, a pak proč to vlastně víš? Víš to proto, že my... Protože se mě různě jako lidi ptali, co to bude, a ještě já jsem nevěděl, jak to jako celý jako dopadne, jak to sestře a tak. Říkal jsem si, že tak jako tak, a to už je o nějakým jako mým přístupu o komunikaci jakoby na sociálních sítích, nakolik by měla být autentická, nakolik by měla reflektovat to dobrý i to špatný, když už tam všichni takhle sedíme v tom ty hodiny a čumíme do toho mobilu, to by bylo docela fajn dostávat ten content jako reálný a dostávat nějaký jako sebereflexe, a aby, protože já si myslím, že jako největší hrozba budoucnosti, nebo jedna z největších je taková ta, takový to, když lidi přestanou věřit, že s nima jiní lidi komunikují opravdově a pak vlastně ta pravda jakoby se úplně vytratí, což se tak jako tak děje. Takže takový jako haha, shiny people, a teď jako Kraus mi tam frkne tašky na klína a udělá z mě debila na 12 minut a já budu dělat jako, to je super rozhovor, sdílim. To je přesně to, co vede dlouhodobě k takovému tomu, jako proč to dá. A plus jsem měl pocit, jako já jsem to nikdy neviděl, ten rozhovor, já si to jako nepouštím, ty svoje rozhovory, to se neberu osobně, ani ten náš se nepustím. Ale měl jsem pocit, že to v žádným scénáři nemůže jako dopadnout dobře a že prostě tam bude jenom sedět v nějaký jako křeči a připadat si jak dement. A tak jsem měl potřebu to nějak okomentovat. Ale já jsem jako vlastně nenapsal žádný hate na Krause. Já jsem vlastně jenom jako reflektoval sám sebe a nějaký své jako chvilkový pocity, které byly tíživý. Jsem z toho měl jako breakdown úplnej. Vlastně
ten večer, jako to, ještě, to jsme ještě týden předtím, než se to vysílal, nebo jako pár dní. A, úplně, a vlastně jsem dřív, než jsem to všechno udělal, tak jsem vlastně zavolal těm, co mě tam pozvali. Poděkoval jsem jim za to, že jsem mohl zahrát tu písničku, za to, že jsem moc rád, ale že vlastně si vůbec nemyslím, že byl v pohodě, jakým jsem probíral ten rozhovor. Jsem jako poinformoval o tom. A taky jsem jim řekl, že možná, kdyby se mě na to někdo ptal. Jo, a pak se mi vlastně začali ty lidi na to ptát nějak. No, dobře, no nic, prostě... jdeme o to. Když jsem koukala na video k Eurovizi, takový to, jak tam mluvíte anglicky spolu, tak to tam vyznívá, že vlastně ani nevěříte, že vyhrajete národní... Ty jsi kreten, co? Kam jdeš, jako? Super, tak tohle je Kuba, nobody listen. Ahoj, čau, Lili. Největší zlatíčko na světě. Já jsem fakt netušil, že tak vysvět na chodbě a nic k té vyprávě. No, tohle je rozhodl, že to už asi 6 hodin. Můžu se musel přesouvat do jiných... Ale tohle je náš pokoj, když tak zaťukej a vlez. No, já proto jsem tady, víš? Dobře. Ok. Běž dál a zavřete za sebou. Můžem? Jo. Když jsem koukala na video, promo video k Eurovizi, tak to tam vyznívalo, že nevěříte, to říkala Emma, že nevěříte, že byste mohli vyhrát tu národní část, tu národní soutěž. Proč jít do projektu, kdy nevěříš, že můžeš něco vyhrát? No, to otázka asi není. Spíš já jsem docela věřil, že bychom mohli vyhrát. Jo? Takže ona mluvila za sebe. Asi spíš za sebe. A tak to je čistě už o takovým jako osobním nějakým pocitu, co z toho máš. Já jsem možná realističtější než já. A já jsem víc takovej, že to pro mě nemá moc smysl ty věci dělat, pokud nevěříš, že dopadnou, tak, tak sám. Tak žiju rád jako v chvilkových záměrných sebeklamech na téma, že věci dopadnou. A je to jako můj způsob, jak najít motivaci, proč vůbec jsem teď tady a dělám to, co dělám. Jakože to je asi takový přístup. Ale to není tak, že by jako nevěřila. A ne. On ten smysl to dělat, třeba teď jako mluvím za ní, ale jako ten smysl něco dělat ve smyslu třeba té Eurovize byl, že nás to třeba donutilo udělat daleko větší jako PR kolečko a promovat ten single, náš milovaný By Now, který tak jako tak bychom to pro ně všechno chtěli jakoby udělat. A teď jenom tady ta věc udělala takový, že se dostala ještě do jiných kruhů k jiným lidem. Takže i když nevěřila, že bychom to mohli vyhrát, tak věděla, že dává smysl to dělat. Mm-hmm. Viděla jsem pod tím takový komentář, který vlastně byl o tom, že vy byste na Eurovizi jeli prezentovat sami sebe a ne ten národ. OK. Co si o tom myslíš? Tak to je otázka, co pro tebe je ten národ, já nevím, to by asi ten samý člověk by chtěl, aby tam měli jako... Že byste prostě se plácali a říkali, my jsme z České republiky, my jsme na to hrdí, že můžeme tady prezentovat Českou republiku. Ale ta soutěž je tak stavěná, že interpret z té země reprezentuje tu zemi. Cítili jste to? To nejde obejít, jako. My jsme tady, ale, no, ale proč, proč? Česko. Dobře, tak proč dotyčný měl ten pocit? A myslím protože si, že ten pocit nemá. Já chápu ten, no, chápu ten angle, jakože, ale to je možná nějaký jako pocit kosmopolitnosti nás dvou. Já nevím, jestli kosmopolitnost je slovo, co se říká, ale že jsme spíš takový občani přinejmenším Evropy. Multikulty. No. No, ale jako to je daný, to je fakticky daný. Já jsem půl francouzský, já jsem půl Izraelec. My nejsme jako ten klasický Čech, jako by z toho Česka jenom. Prostě jsme na půl Češi. Ale dobře, tak Eva Farna je na půl z Polska, Polka. No, taky má svou polskou kariéru a svou českou kariéru. To jo, ale ten národ ji vnímá prostě jako zástupce, jako českého šamanismu. Možná, kdyby se říkali česky, tak by tam tady ta otázka vůbec nebyla v tom. A možná, kdyby... A možná, kdyby jsme se celkově jakoby kladli větší akcent na nějaký češství, ale já úplně nevím, kde bych ho jako... Z jaký vody bych tam měl jako uvařit tohleto. Jako, já jsem Čech, to je daný. Já jsem jako, jsem Pražák. Já jsem se narodil v Praze a jako obrovská část mé identity je to vyrůstání v Izraeli. Tam, kde jsem vyrůstal, konkrétně s těma lidma, se kterýma jsem vyrůstal,
tom konkrétním mikrosvětě, ve kterým jsem tom Izraeli vyrůstal, jako v kibucu, nějaký socialistický vesničce, hippizácký, to je obrovská část mé identity. Ty lidi, co jsem potkal tam a hodnoty, co jsem nabyl tam. Pak je obrovská součást mé identity to, že jsem se narodil v Praze, do svých 10 let žil v Čechách, sice ve Varech a ne v Praze, ale a pak po návratu v 19. a od té doby vlastně celou dobu žiju tady. Tady si budu nějaký network, nějaký kamarády a nejzásadnější věci v mém životě se staly tady. A to, co to pro mě znamená, je možná jakoby ne tak prvoplánově nově definovatelný, ale to je prostě generační věc. Já si osobně myslím, že bych prezentoval Česko s čistým svědomím jako Česko, to moje Česko, to, co pro mě to Česko je. To jako a vlastně jsem si nikdy nekladl moc otázku, co to přesně je, ale jsem tu, jsem Čech a tvořím tady v té zemi. A je to anglicky sice jasně, ale to je možná proto, že zjistím pro to, aby to dokázalo se ta věc exportovat třeba. No, ty jsi použil slovo Pražák, já jsem Pražák, ty jsi neřekl, já jsem Čech a na spoustu lidí takhle působíte, že vy jste... Ale to je to, co jsem, jakoby, jako víš, co myslím, jakože já hodně jakoby cítím nějakou tu identitu, já hodně jakoby cítím tu identitu spojenou prostě s těma lidma a spojenou s tím prostorem, kde seš, kde tvoříš, kde to vzniká ty nápady, kde vznikají ty spolupráce, se kterými vznikají potom ta tvorba. A to je prostě pro mě spojený s Prahou. No a nemrzí tě... To není, že bych nemiloval jako Frýdek Místek a vesnici Dobrá u Frýdku Místu, kde jezdíme za Stridou Jurou na chalupu. Jako miluju to tam, jasně. A miluju Brno, protože je vlastně totálně progresivní a to, co my máme na Žižkově a Vinohradech a v Karlíně, tak oni mají v centru města ty super hipsterský krásný podniky a nýši restaurace. Jako, tak miluju Brno a miluju taky Frýdek Místek a miluju Karlovy Vary, když tam jedu jednou za rok na festiák a podívám se na sídla, kde jsem vyrůstal. Jako, jasně, ale já jsem Pražák. Dobře, ale tak spousta tvůrců žije v Praze, neli většina, ale jsou to národní hrdinové, prostě národní tvůrce, ale vy jste vnímaný prostě jako nějaká jako uzavřená bublina, která dělá hudbu prostě pro tady progresivní pražskou mládež. Ale to právě nikdy nebylo nic, co jsem chtěl dělat. A jako tuhle tu definici tomu dávají lidi, pokud tomu nějaký lidi tuhle definici dávají, který to v tom chtějí vidět, ale jakoby nemůžu se udávat pocitu, že z tohohle cítím nějaký druh jako mindráku nebo nějakýho jako nebo nějaký jako bariéry mezi mnou nebo tím, co my tady děláme a nějakým jako celostátním děním. Jako. Dobře, takže chyba není... Jako dá se komunikovat lidově, ale já nevím důvod proč. Jakoby. Dobře, co zpívat česky? Já bych chtěl zpívat česky. Já mi zatím nenapadly dobrý písničky v češtině. Tak to mi právě kdybych blafoval, ale to je pravda. Jako mě... já se budu snažit, já chci dělat českou desku. Ježišmarja, ty tady... Chtěl by si být národní, chtěl by si být vnímaný prostě jako tady lokální celonárodní jako celebrita? A nejenom... Celebrita? To zní trošku blbě. Chtěl by být jako interpret... Tak Eva Farna je celebrita a zároveň myslím, že to není to, co se jako snaží. Kvalitní hudu. Myslím si, že jejím dílem není celebrita. To je dílem těch, co z ní celebritu jako dělají a to, že je slavná. Ale ona se snaží být národní umělec a je národní umělec. Já bych byl hrozně rád národní umělec. Kdyby celý tenhle ten národ chtěl poslouchat hudu, co dělám, tak já budu rád. Já mu za to budu vděčný. Víš, co ty říkáš v překladu? Já se s tebou nechci hádat, ale ty říkáš v překladu, moje chyba to není, je to chyba toho... Ale já přemýšlím, kde je ta chyba v tom. Proto se ptám. Já přemýšlím, kde je chyba v tom, jakoby, když ti někdo řekne, ty nejseš Česko. Ty nejseš jakoby reprezentant této země český. A já mu na to řeknu. Jako, a ty pro mě... na to řekl, ale já nechci. Mě tady stačí Praha. Ne, a já mu na to řeknu, já jsem pro mě reprezentant Česka. To Česko, který já žiju, to jedu jako dál, to není... Jakože ta snaha být jako... Já říkám Praha, protože, jak jsem vysvětl, prostě jsem Pražák, protože žiju v Praze a protože moje vazby citový, ze kterých potom samozřejmě vzniká, a z čeho vzniká jakoby ta tvorba, z čeho vznikají ty písničky, z toho, kde seš, a koho potkáš, s kým mluvíš. A já jsem tady. To je prostě... Pro mě ta Praha pulzuje tou hudbou, kterou dělám a tím vibem těch slav, jakoby samozřejmě já taky miluju letadla a vlaky a cestovat a taky mě tam napadají věci, ale jako pak to vemeš jako
zkusit jako náš seznam všeho, co se jako složilo za melodie v hlavě a to a nápěvky, kde vznikly, tak jako někde na pořád stejných místech. Ten výtah na nábřeží, ten starý výtah v našem baráku, kde jsme nedávno bydleli na nábřeží, když jsem jezdil nahoru a dolů, tak mě vždycky napadl nějaký nápěvek na něco. Pak na míráku, tam jako pod mírákem na ipáku, když tam projíždím na tom semaforu, tak mě vždycky něco napadne. Když si jíždím dolů na Karlák, tak mě něco napadne. Jakože víš, to není jako Praha ve smyslu, jako Praha versus něco. To je Praha jakože já a moje Praha, kterou já tak jako znám, jaký znám a zažívám v ní věci. A ty potom reflektuju potom v tom, co dělám. A kdyby začal dělat v češtině, tak by zase vycházel z těch samých věcí. A já neříkám, že nezačnu, já bych hrozně rád dělal v češtině. Mám obrovský jenom obdiv vůči tomu jazyku a strašně jakoby těžko se mi hledá můj osobní klíč k tomu, jak jakoby psát v češtině, tak aby se mi to líbilo. Mm-hmm. A vlastně docela mě to baví jako čistě textařsky to dělat pro toho Dema, kde je to ta nezávazná sranda, tak tam nějak jako odbourávám tu bariéru, když něco vážně jakoby říct. Tak tam mám prostě nějaký jako blok třeba, který já jsem ještě nedokázal jako umělecky odblokovat, ale tak od toho je ten umělecký život jako proces nějaký. A já na té cestě zrovna teď jsem, když se mě na to ptáš, jakože já zrovna teď řeším, jak udělat to, abych dokázal jakoby psát tracky v češtině, který by byl, a jaký je ten jazyk, jestli je to víc jakoby R&Bčkový jazyk, anebo jestli to je víc jakoby ten písničkářský jazyk, jakoby mě baví, jak zařezává rapová flow, vlastně mě vůbec nebaví, jak zařezává ta písničkářská, ale pak vlastně tematicky jsem vlastně takový písničkář, jestli cokoliv, víš, jakože kdybys to přeložila do češtiny, ty věci, co dělám, jsou vlastně jako písničkářský texty. To je velký téma, to si jako šáhla do velkého tématu mě, tvůrčího. Já fakt jako nevím, jak to pojmout, až na to přijdu, tak s tím půjdu ven. Protože já nedělám nic do šuplíku, takže jakmile mě napadne něco dobrýho, co budu myslet, že je dobrý, tak to půjde ven hned. Ty budeš, nebo vy s Emo, budete zkoušet třeba příští rok Eurovizi? My jsme se o tomhle ani nebavili. A občas se nám to někdo zeptá a my jsme vždycky zaskočení tou otázkou. Takže vlastně na to ani nemám připravenou odpověď, ale myslím si, že asi spíš ne, jak si to jako nedovedu představit. Rozhodně tak ne, můžeš tam jít jako třeba za sebe, nebo Emma tam může jít za sebe. Že... Chápu, to už si vůbec nějak nedovedu představit moc, ale to mluvím jako teď tady, kolikátýho je, nějakého 19. No mně přijde, že by to byla škoda, kdybyste tam jako nebyli. Jo to, ne, ale oni se třeba například proměňují ty pravidla toho, jak se ty lidi tam posílají. Tak má to i svý nevýhody dělat to v hotelu, že jo. Dobrý. Víš, to bylo buď dítě nebo orgazmická žena. Takový private joke za kamerou. Ale co jsem to říkal? Jo, ne, že oni se vlastně proměňují ty pravidla. Zase lišej, každá země má jako jiný pravidla, jakým způsobem se vybírá ten, kdo pojede. Plus se to mění vlastně rok od roku. Ten způsob, kterým se to vybíralo tenhle rok, kdy zrovna my jsme se k tomu přichomejtli, tak je takovej, má v sobě obsažený podmínky, se kterými bych do toho znovu nešel. Protože ten výsledek pro mě není jako způsob, jakým to probíhá, jakým způsobem se dělí hlasy, jakým způsobem, což jsme věděli, mimochodem, to není, že tam jako byl v tom nějaký podraz, to ne, ale to je způsob, do kterého bych znovu nešel. Ta soutěž televizní, tvoje tvář má známý hlas, to byl pokus právě o to být trošku národní? Přemýšlel jsi v tomhle klíči? To byla hrozně dobrá jako pracovní nabídka, která v sobě neskýtala nic, co by mě pudilo nebo vadilo, mě osobně. Jakože nemám v sobě, nejsem typ umělce, i když vycházím vlastně z alternativní scény, tak nejsem typ umělce, který by jako odpuzovalo to, že se tohle to děje a měl by jako životní téma, jako ať neexistují takovýhle strády televizí. To v sobě nemám, takže mě to nebránilo v tom do toho jít. Plus jsem věděl, že to skýtá nějaký challenge pro mě, protože jak nejsem jakoby takový ten jako perfektní zpěvák, co jako dokonale intonuje, vůbec tohle to neřeší. Tak jsem viděl, že to pro mě bude trošku jako drill, že to bude taky, že se budu muset učit ty písničky, učit zpívat jinak, než jak já zpívám. A že to přinejmenším bude přínosný v tomhle. Plus to jacksonovské dětství, takže jako jasně choreografie, pojďte mi. Vy mi dáte choreografie a budu s nima zkoušet s tanečníkama, trávit celý odpoledne. Yes, chci, určitě. A do toho je skvělý vlastně jako by ukázat se širšímu publiku, rozšiřovat to, víš to, potom jako si říkáš to tak, jako to vždycky pomůže, možná dalších 10, 20, 30, 100 lidí přijde na koncert, protože si to spojí vlastně, že toho kluka viděli ještě jinde. Takže to nebyl ten nejdůležitější jako aspekt? Nebo jeden z těch důležitých? Ne, protože už vím, že to tak doopravdy nefunguje.
Protože to není tak, že ty, když do tvoje tvář má známý hlas, kterou vidí těch jako 100 000 lidí a ono potom 100 000 lidí půjde a vygoogluje si tvoji písničku o konci světa v angličtině. To vůbec takhle nefunguje. To prostě není publikum, to povětšinou není publikum, který jde a jako zajímá se o tebe dál. To není ta platforma. Takže to jsem si jako ani nedělal takovou ambici obrovskou, jakože ty oni uvidí v televizi a teď tím pádem všech těch 800 tisíc lidí, co viděl ten díl, budou prostě si můj single a hned tam budou jako komentovat, jak skvělý to je. To, jako, to jsem viděl, že se nestane. To se neděje nikomu. Dobře, tak jo. Tak tady to střihneme. A pojďme se teda bavit o kibuci. Tvoje osobnost se sformovala právě v kibuci? V kibucu, no. V kibucu. Já nevím, jak se skloní na kibuc. Možná to říkáš ty správně, já celý život blbě. No jo, protože my jsme se odstěhovali do Izraele, když mi bylo necelých 10. A chvilku jsme chodili. A já mám tátu Araba, Izraelce, mámu Češku. A ten táta byl takový hodně liberální Arab, ateista. Hrdý ateista. A vůbec mu nevyhovovala ta představa, že mě dá do arabského školního systému v Izraeli, protože prostě já jsem byl takový jako artový dítě s Mikádem, takový malý DiCaprio, umělecky zaměřený, a oni by mi vlastně rozplákali hlavu o to pení do týdne tam a ostříhali mě na ježka. A to, což by se fakt stalo. A nebylo by to úplně kompatibilní. Takže mě dal do židovské školy. A já jsem se kvůli tomu vlastně naučil hebrejsky, tak jak děti se učí hrozně rychle, jsem naučil hebrejsky jako česky hned a arabsky vlastně už nikdy potom pořádně. Protože jsem už nechtěl ztratit rok ve škole, tohle prostě takový to, ty děti v deseti prostě se naučí všechno hned. A doma jste mluvili česky? Česky. A tato mluvil perfektně česky. No a v rámci, jak jsem byl v té židovské škole, tak my jsme žili v takový díře, co se jmenuje Ako na severu Izraele, takový UNESCO chráněný město, ale hrozná díra. Jakoby kulturně úplně jako mrtvý místo a já jsem tam dost nesnášel. A ty vlasy mi stejně ostřihali a i v té židovské škole. A bylo mi jasný, že do té... bylo jakoby jasný všem, že prostě ta škola mě taky jakoby tak jako semele a že úplně nepokvetu v tomhle systému. A pak najednou našli nějaký inzerát na školu v kibucu a ty kibuci, že jo, já nevím, jestli to víš, co to je. Ano. Jsou prostě takový zbytky socialistických vesnic, na kterých se založila izraelská ekonomika. A teď už to jsou takový jako takovým jako po 150 lidech se tam žije, vypadá to jako takový park s chaloupkama krásnýma a vždycky několik těch kibuců, co žijou v radiusu nějakých pár kilometrů, tak posílají svý děti do jedné školy, do jednoho toho kibucu. A je to vlastně hrozně jako niš, je to vlastně hrozně takový, jako, že když jsi z města, tak se tam musíš dostat hrozně těžkýma přijímačkama a tak, ale pak, když se tam dostaneš... To znamená niš. Jako takový hrozně jako luxusní věc, jako že taková, že tam jako nemůžeš tam jen tak jako zvenku dostat. To jako to jako, je od těch parfémů jako niž. No, já se to tak jako řekl, to se ani neříká. Ale že to je takový hrozně jako je to taková chuťovka, prostě je to takový jako že chodí do kibucu do školy, je to vlastně ty zvolené města, tak za to za A platíš docela dost peněz, ale za B jakoby to tvoje dítě dostane vlastně hrozně jako specifickou výchovu, po kterou ne úplně každý stojí, ale když máš ty progresivní rodiče, taky vlastně pro to dítě chceš, takový něco jako lesní školky Montessori tady. Prostě vždycky chceš to nejlepší pro svoje děti. No jo, ale ne pro každý je to nejlepší tohle. A pro mě rodiče bylo jasný, že přesně tam to budou jako ve mně rozvíjet všechno. To umělecký a to svobodomyslný a tak. A přesně tak to bylo, že my jsme chodili bosy do školy a záhy jsme tam začali bydlet. A já jsem se někde prokryt, že jsme pestovali trávu na střeše, to není podstatný. Ale jakoby, a s učitelem jsme jako kouřili o přestávkách a ráno jako hráli prostě 60-kový skladby místo zvonění a odpoledne taky. A zároveň jsme měli nejlepší výsledky v republice. Víš, jako, že ty kibuci zároveň dělají to, že ty děti mají jako skvělý maturitní výsledky. Protože prostě to jenom je úplně jinak pojatý, ta výchova tam. To daleko svobodnější, daleko víc o debatě, daleko jako... daleko takový otevřenější pocit máš z toho prostoru, vlastně nejsi v žádný budově. Jsi řekl, že jedna chaloupka někde, to je, tam se učí chemie a v jiný chaloupce musíš projít prostě 10 minut jakoby cestičkama, parkem, polem, svést se kousek na traktoru a dostaneš se jako na hodinu tělocviku a pak zase jedeš jinam. To a je takový hodně na tobě, jako jestli na ty hodiny dojdeš nebo ne. No a to mě formovalo, tam byli ty mý kamarádi, tam jsem si našel ty nejlepší kamarády, logicky, že jo, protože jsem tam byl od nějakých jako 12 do maturity a tam jsem se naučil jakoby všechno o prostě 60s hudbě a protože to jsou, že zase
rodiče těchto dětí jsou ty, co prostě milují prostě ty Beatles a Rolling Stones a King Crimson a prostě a poslouchají prostě ty a toho Dylana a toho Lennona ty texty a, na to, a v tom duchu vychovávají ty svý děti. Je to vlastně zároveň taková ta největší levice toho Izraele, ta nejvíc pro mír společnost. Ty jsi levičák? Já jsem asi od takhle neuvažuju a myslím, že to úplně nemůžu aplikovat jako ve volbách v kontextu Česka, ale jsem spíš jako duší levičák. Logicky, já si neupřestuji uměl se, co není v bědomu. Jako, nebo při nejmenším, jako, víš, jak to myslím. Jo. V takovým tom, v té úrovni jako uvažovat nad společností a politikou skrz nějaký jako cit a soucit, tak v tomhle smyslu jsem asi jako spíš levičák od podstaty. Ale taky jsem hrozně jako lobotom na to, jako že vlastně toho hrozně málo politice vím a úplně se zdráhám o tom jako mluvit, protože mám ženu, co o tom zase ví všechno, takže nechci by zade bylo přední. Ale... Tak víš co, ono to... Ale ne, právě jak to cítíš a politika, ty věci můžeš oddělit, že? No jasně, ale já to říkám v kontextu toho kibucu, že vlastně já jsem tam vyrůstal v takové jako peřince a takové jako oddělené realitě, co neměla nic moc společného s tím, co Izrael je zač, protože Izrael je vlastně to super geniální progresivní queer centrum jménem Tel Aviv, což je takový Berlín s Barcelonou v jednom. Pak je to Jeruzalém, což je takový Silicon Valley střižený ze všema univerzitama světa. A pak je zbytek Izraele a to je totálně jako Buranov, jakože to jsou úplně jako lidi, co neumí mluvit pomalu. Rozhodně nevědějí, kde je Evropa a to, jako, jasně, to naddimenzovávám, protože jsem vtipnej, ale jako, chápeš. Chtěla jsem se tě zeptat na roli, teď jsem viděla totiž skvělý seriál, The Crashed. O Izraelci, který okay. A jeho ženě, který založil tu síť WeWork, ty okay. Coworkingový. A mimo ten příběh toho biznesu se tam hodně řeší právě role v partnerských vztazích. Mm. Jakou roli má hrát prostě muž v partnerství, jakou roli má hrát žena. A děje se to v Izraeli? Ne, odehrává se to v Americe. Okay. Je jako přestěhovalec z Izraele. Tak jak to máš? Přemýšlíš o tom, jaká je tvoje role v rodině se ženou, se dvěma dětma? No. Máš to nějak definovaný sám pro sebe? Jo, ale asi nikdy ne nějak úplně, jako že bych... Myslím, že jsme nikdy nevedli tenhle jakoby, typ debaty doma, nebo takhle. Jako, že se ty věci dělou přirozeně. Ale to je výhoda vztahu, co si udělá dítě po delší době. Jako, že my jsme... se potkali v nějakých 20 a dítě jsme měli až v 28, takže jsme měli dost času na to zažít se v těch různých jako fázích vývoje, mě jako kluka versus jako kluka slash muže, slash puberťáka ještě pomalu na začátku. A to samý Emma, takže jsme potom, my nejsme ty lidi, co si udělali dítě a pak jako zjistili, jako ty, on bude vlastně hrozný táta, nebo on bude vlastně hrozný láma. Úplně se nedovedeme, jako, nepřekvapili jsme se ani jako ve zlým, ani v dobrým v tom, jaký jsme rodiče, velice záhy potom se nám narodilo dítě. A pokud tak jedině jako mile jsme se jako překvapili. Protože jsme podvědomě věděli, že i když jsme ještě takový na půl děti ve chvíli, kdy jsme to dítě dělali, takže jsme na dobré cestě, jsme navzájem jeden o tom druhým věřili, že je na dobré cestě. To poslední, co by jako mohlo mu překážet v tom by dobrý rodič jako velice rychle svičnout a tím dobrým rodičem se stát a teď věřím, že jsme prostě skvělí rodiče. To určitě. Ale já jsem se ptala na partnerský vztah. A... Jo, takhle. No... Protože já, na co narážím? Existuje sociální konstrukt, že muž má mít schopnost uživit rodinu. A chci se tě zeptat, ty to vnímáš jako sociální konstrukt nebo evoluční zákonitost, anebo pro tebe to hraje nějakou svoji osobní roli, jak to subjektivně vnímáš? Tady. Jako subjektivně jsem zažil jako mnohý roky vztahu, kde moje žena vydělávala jako víc peněz než já, jako znatelně víc peněz. Než já. Jako víš, jako, že porovnej si studenta na DAMU versus člověka, co nastoupil do televize dělat jakoby hlavní zprávy. To jakoby
a do toho moderuje jakoby VIPky kolem toho a eventy a tak jako to jsou úplně jiný peníze, než takový ty, co si vyděláš jedním natáčecím dnem, co ti zrovna dovolili na studijním jednou za měsíc někde udělat. Hmm. Takže to je úplně nesrovnatelný samozřejmě v tomhle tom slova smyslu. A já jsem zažil jakoby tu tíseň, kterou jsem, ano, jestli se ptáš, jako jak jsem to cítil, tak jako je to tísnivý pocit, je to takový nepříjemný pocit, obzvlášť, když spolu ty lidi chtějí třeba žít a ono to podle mě zákonitě narušuje tu dynamiku, kterou máš zakořeněnou prostě, protože já jsem narodil do světa, kde žádný jako výrazný progres v tomhle tom smyslu jsem jako nezaznamenal v dětství, že by jako jsem byl z rodiny, kde to máme přehozený a tak, jakože já měl dva rodiče, co vydělávali vesměs podobně, ale jako táta v rámci Izraele byl ten, co jako to živil, myslím nějak, ale vlastně jako by tak nějak společně. Takže si to jako řešil. A jako vlastně mě to trápilo, že nevydělávám tolik, co ona. A já dneška nevydělávám tolik, co ona. Ale víš co, ono nejde o to, že vyděláváš méně peněz, ale spíš jde o to, no, že žena potřebuje v rámci toho sociální konstrukce potřebuje mít jistotu, že kdyby náhodou, tak si schopnej se o tu rodinu postarat. No jasně. A myslím si, že Jako souhlasíš tady s tím sociálním konstruktem, že to tak jo, má být? Já s tím jako vůbec souhlasím. A existuje ještě pro tu mladou generaci ten konstrukt? Jakože já v něm vyrůstal docela. Nebo víš co, jakože, ale já si nejsem jistý, že se to třeba týká lidí, kterých je 20. No, ten sociální konstrukt určitě existuje, ale já se tě spíš ptám, jestli ty se tím nějak vůbec zaobíráš. Já se tím aktivně nezaobírám, ale ano, je pro mě důležitý, když se na to takhle teď ptáš, abych přispíval do té domácnosti, do toho chodu té domácnosti. A je to pro mě důležitý vlastně od chvíli, kdy se mi narodilo první dítě. Tak se ve mně probudil nějaký takový jako archetypální jako nutkání být aktivní hráč na poli udržování naší domácnosti jako za chodu. A je to takový, ale je to jako motivační spíš, než takový není takový tíživý, nebo jakože, jakože já mám radost, že se podílíme oba dva na tom, jak jako co jíme, co nakoupíme k jídlu, to, že platíme jako elektřinu a nájmy a věci a obdarováváme svoje děti tím vším, co je potřeba. Jakože asi bych se hodně trápil, kdybych toho nebyl schopný. No, víš ono. A vlastně jsem neviděl úplně nikde naživo fungující vztah, co by se třeba rodinu nějakou, já znám mnoho rodin v našem věku plus minus tohle, kde by se dokázali z tohohle jako vymanit. Jako plno, kdyby, víš, jaká ta doma, kdyby se řeklo, jako že on je doma s dětma a ona vydělává peníze, ale on samozřejmě žádnou ambici nemá, vůbec mu to nevadí, takže on nevydělává ani korunu a ona vydělává všechny peníze a jsou úplně jako šťastní a v pohodě a je to úplně nádherný. Jakože, to neexistuje. Já jsem to nepotkal. Nic takový. A potkal jsem nějaký pokusy o tohle já třeba. Já taky ne. A na to chvilku může fungovat. Ale... A cítím tam tu časovanou bombu jakoby toho, kdy on vybuchne anebo ona začne pohrdat. Nebo, že myslím, že to máme tak hluboce zakořeněný. No já si myslím, že víš, čím to je? Že ani nejde o ty peníze, ale jde o absenci těch ambicí. No, a ve chvíli, kdy prostě jeden z partnerů... Bylo to dynamiku hlavně, no, jakoby co to narušuje, ale... No jasně, a ve chvíli, kdy jeden z partnerů nemá ambice a druhej má, tak ta dynamika je úplně tak jako... Ale ten archetypální obraz, nebo předobraz, co k tomu máš, je jakoby jistý to, že myslím, že moc chlapů... Vůzní to je jako to, ale jakože že spíš se chlap nebude trápit tím, že má doma ženu, co nemá ambice, než že se žena bude dlouhodobě trápit tím, že má doma chlapa, co nemá ambice. Takže to prostě v sobě nějak zakodovaný máme a nějak nás to jako to. Tak ono se říká, že je to prostě přirozený evoluční proces. Někdo s tím souhlasí, někdo ne, že prostě ten lovec má nějakým způsobem zajistit to rození těch dětí, jako nevím, jestli ten evoluční aspekt ještě funguje nebo ne. A když se myslím, že se otvírají všechny ty jako genderový témata teď v posledních letech víc než kdy jindy, a to je jedině správně, tak si myslím, že my budeme muset jako společnost redefinovat mnohokrát ještě všechny tyhle ty jakoby uzusy, co máme, všechno tohle. Jakože nic z toho není vytesaný do kamene, nebo i když je, tak ten kamen prostě začíná být velice problematický. A
No to je antifeministické, co teď říkáme, protože... No ale já říkám, že to jako není udržitelný, že prostě, že se už otevřelo tolik témat a to je jedině správně, že by to bude muset jakoby redefinovat a zkoušet a experimentovat s těma různýma formama té dynamiky mezi mužem a ženou. Ještě dlouho, než dospějeme do nějaký, ne, možná ještě dlouho, než zjistíme, že všechno je možný, jako možná to je asi to jediné, čemu můžeme dospět nakonec. Ale jo, jako je to zajímavé, já si třeba představuji jakoby svět, ve kterým vyrůstají moje dvě dcery teď, tak to je jako úplně jiný svět, než ve kterým jsem vyrůstal já. Vlastně v mnoha ohledech jako skvělej a lepší, otevřenější a možná i bezpečnější do budoucna pro ně. A v jistých ohledech se jenom bojím, aby se v tom třeba dokázal aby se v tom dokázal ten chlapec budoucnosti najít. Najít toho muže v sobě pořád. Jestli mi teď rozumíš, o čem mluvím. Jo, jo, že prostě ten ženský svět se emancipuje natolik, že... Což je absolutně nutný a esenciální, aby se jako dělo a děje se to jakoby správně a děje se to tak jako se každá a vesmír to je jako, svým způsobem to je nějaký druh jako revolucionizování, čeho, jakože je to prostě, takže to má nějaký jakoby agresivní formy a má to nějaký jako pozvolnější formy a prostě se to děje a já jenom doufám, že kdybych jako porodil syna teď, tak já vlastně hrozně nevím, co bude jako, bude se mu docela těžko v tomhle tom jakoby novým světě, který je nutný, ale na druhou stranu, jakoby najít si, co to je být jako správný chlap, protože co to vlastně je, jakoby. No já si myslím, že to tak složitý zase není, jako vytvořit správnou dynamiku ve vztahu dvou lidí, no, když se na tom pracuje. Ale možná máš pravdu, že dva lidi to nakonec stejně vždycky vyřeší nejlíp, protože nějak přirozeně, ale jako společnost to má trošku problém v tomhle. A bude mít jako ještě veliký, jako. Ohromný, podle mě. Ty jsi fanoušek Michaela Jacksona, já taky. V dětství, no. To bylo úplně hlavní. No, já taky. Ale pokaždý, když ho slyším někde v rádiu nebo v obchodě, tak se vzpomenu na ten dvoudílný seriál nebo film o něm, a.k.a. neúplně dobrém člověku. A víš, jak troufám? Ne, já ti řeknu, to, nedávno mi to připomněla Emma. Jak jsme prý dokoukali tenhle ten dokument, já si to vůbec nepamatuju. A já jsem to absolutně jako nepřijal. Jakože jsem řekl něco úplně tak z testního typu jako, no dobrý, na fake vlastně dobrý. A nebylo to jako, že to vlastně vůbec jako... A to takhle reaguje spousta lidí na to. Jo. Já jsem řekl možná něco ještě úplně nehoráznýho, jako úplně jako věc typu, co si stěžujou, já být voní tehdy, tak do dneška děkuju. Něco takového. A teď? Co teď? A teď se o tom myslíš co? Nebo jak reaguješ, když slyšíš jeho písničku? U mě to tam vždycky jako zahraje roli, možná tím, že to je jsem jako matka. Já rozumím, tím se mě na tohle ptát, protože když řeknu, že to u mě nehraje žádnou roli, tak budu za necitlivýho člověka, co ne. Chápu, že jsme v této jako zvrhlý době, kdy vlastně všechno musí být nějaký statement. Protože tak, mám to brát emočně? Emočně to ve mně nezměnilo vůbec nic. Já jsem prostě vyrůstal na obrazu Michaela Jacksona, zprostředkovanýho skrz jakoby klipy. Já jsem to vůbec nemyslela. A hudbu. Jestli jsi zažil jako to zklamání, já zažívám vždycky takový to zklamání, když ho slyším. Protože já ho hudbu, jako jeho hudbu miluju. No ale to je to přesně, co říkám. Jakože... A mě to tam jako udělal takový ten černý flek prostě. Chápu, a já jsem nebyl ani po zhlédnutí těch dokumentů přesvědčený, že tomu jako vyvěřím týhle verzi. Takže ty tomu nevěříš. Tehdy v moment, kdy jsem se na to podíval, tak jsem tohleto jakoby řekl, pravděpodobně na tom něco pravdy bude, pravděpodobně to bude hrozně složitý a bude to mít něco společného s tím, jak strašně fucked up jakoby vnitro Michael Jackson jako člověk měl, což se už nikdy nedozvíme. A myslím, jako začínající nějakým dětským abuse od jeho táty, konče tím, že to bylo prostě zamrzlý dítě z Peter Pan komplex. A jakože v dospěláckém těle a nechci tím vlastně, ale říkám, jako cokoliv řeknu, jak se dá vlastně otočit a jak ze mě udělat člověka, co jako obhajuje pedofila, to vůbec ne. Ale jenom jako říkám, to je, pro mě Michael Jackson je takový jako obraz z dětství, to je prostě, jako by to jsou ty, to jsou videokazety, co jsem měl doma na Sídláku, na Růžáku v Karlových Varech. To byly dvě videokazety, jedna byla s takovou tou slavobránou s jeho očima. A tam bylo asi 12 klipů za sebou, protože oni tehdy dělali desky, které měly, každá věc měla klip, že jo. A druhý byl takový to s tou sochou, jak takhle stojí. A tam bylo dalších jako třeba 10 klipů. A já jsem na to koukal on repeat a vlastně tak, jak si někdo hraje s vojáčkama na zemi, tak já jsem si hrál s tím, že jsem vybrakovával skříně celý domácnosti a plus ty svoje. Proto jsem si dovyráběl to, co mi chybělo z papíru a z kartonu a teď jsem to vystřihával a nalepoval a sešíval tohle, abych měl jakoby napodobeniny těch jeho kostýmů z těch jednotlivých klipů.
A do toho jsem jako zkoušel ty jeho choreografie, jakoby to je to, jak já jsem trávil dětství. Takže to je tak jako silný věc. Byla tam nějaká ta Naomi Campbell po boku? Tu jsem pravděpodobně jsem jako nařil ségru, aby tohle to suplovala. Ségra byla vždycky, to jsem zrovna potřeboval na hraní, tak ona byla o 4 roky mladší chudák, takže, nebo je o 4 roky mladší, že to neměla moc jednoduchý dětství. Ale se mnou, no, ona občas říká, že jsem si z ní dělal boxovací pytel, takže možná jako ano, možná jsem si z ní dělal i Naomi Campbell v těch lepších. Ty jsi zmínil, že máš tu alopeci. A jo, tohle. A jako všichni řeší vlasy, i ženy, i muži, ale já mám pocit, že muži řeší vlasy dokonce víc než ženy. A že to je naprosto jako přímá korelace se sebevědomím. Máš to podobně? Já bych neřešil vůbec vlasy, kdybych neměl alopeci. Já řeším vlasy, protože mám alopeci a protože no, proto to, co ta alopeci, jak vypadá a jak se dělá, už jako, že ono to není řídnutí vlasů. Víš, co myslím, to je taková věc, jakože já bych neměl vůbec problém nosit jako na ježka vlasy krátký a prostě mít všechny tam stejně krátký. Ano, jsou to ostrůvky. A pak postupně by jako jsou to ostrůvky. Ale jsou to prostě jako divný dalmatin ostrůvky, který vlastně tě tak jako. A teď já se budu hrozně rouhat, protože samozřejmě jsou lidi, co mají, a to vždycky, když něco napíšu v alopeci, nebo řeknu, tak mi potom všichni říkají, já jsou lidi, kterým se dějou horší věci. Já samozřejmě vím, že jsou lidi, kterým se dějou horší věci, ale mně se děje tadle. A to je ta, kterou musím řešit. A prostě ta alopeci je tak, jak je vymyšlená, tak strašně nabourá člověku ten, jakoby, ten zevnějšek. To je prostě to, že se ti najednou objeví jako díry na hlavě. Co to vypadá... dělá s tvým sebevědomím? No, cokoliv si dovedeš představit, všechno špatně. Ne, jako reálně mě za můj život nepotkalo hrozně zkouškových hodně situací, co ti nějak jako zkoušejí psychicky a podlomujou ti kolena, ale ta alopecie je takovej prostě takový neviditelný nepřítel, no je to jako, má to až takový jako to máš takový jako rozměr, takový jako mystický, že máš prostě pocit, že se ti jako rozlejzá taková mapa tvýho nitra, takový Voldemort v tobě prostě. Ale a já to vlastně jako, já to mám po 20 let. Já to neventiloval, jakoby já jsem vlastně o tom poprvé napsal někdy před pár lety, protože jsem to měl docela dlouho zaléčený. Poprvé mě to úplně rozjebalo v těch 20, když jsem to bylo třeba jako, pro představu. Mladý Jordánek nastupuje na damu. Jako mladý chlapec nastupuje na damu. Byl vybrán spolu s dalšími 12 lidmi na to studovat na té nejprestižnější herecké škole. A má v sobě všechno na exhibicionismus a narcismus, co je potřeba k tomu, aby si chtěl takovouhle věc studovat. A najednou se mu udělá prostě díry na hlavě a vypadá jak dalmatín a je to úplně příšerný. A jako mě to úplně rozbilo tehdy. A pak jsem to nějak, a teď debilní na té lopeci je, že vlastně nikdo neví, jak ji léčit. To jsou ty autoimunní onemocnění, to je jak ty vyrážky a liše, co lidi mají, takový to, jak nevíš, jak přesně, jako proč se to děje, co to spouští a jak to vylečit, nikdo neví. Takže máš jakoby 100 důvodů, proč to mohlo se spustit. Vlastně se tě týká 98 z nich, jako víš co, jako víš, nekoustě tenhle ten pavouk, co je jenom v Ugandě, tak to asi to není ten důvod, a další 99 důvodů to může být. Uh-huh. Takže tak jako, autoimunní onemocnění to souvisí se stresem a s psyché, ne? To je možný, že jsem měl jako psychicky náročný období stresový kolem jako začátku tohohle vztahu, který byl na dálku a hádal jsem se s mámou hodně tehdy, která se zrovna stěhovala sem z Izraele a do toho vlastně záhy onemocnil táta. A tak jo, bylo to náročný období. Jasně. Ale tak dobře, tak to spustí. Tak máš jakoby tu první alopeci. Ale pak jakoby žiješ dál ten život. Mnoho věcí po cestě vyřešíš, na mnoho věcí si zvykneš, své nervy nějak zocelíš, pokud nejseš jako dement, tak sám se sebou nějak pracuješ a postupem života se zařizuješ tak, aby si byl zocelenější a dokázal tím životem kupředu jít. A já si doufám říct, že jsem člověk, co se neustále poupravuje všechno v sobě tak, aby mohl jít dál. Jakože nejsem jako zasekávací vlastně od přírody, nejsem jakoby v záseku. Ale ta alopecie, ta už jako zůstane a pak vlastně jak to je autoimunní onemocnění, tak se jako vrací sama úplně bezdůvodně. Třeba jenom tak, jakože tam už to vyvolá poprvé ten stres. V těch 20. Nebo no, v těch 20. Ale pak se ti to tak jako úplně děje, jako víš vlastní život. Tam jakoby souběžnej druhej ty
co žije nějaký svůj život, má tam nějaký svůj timing, o kterém ty nevíš. A teď jsem měl takový jako dlouhý období, jsem neměl, a pak jsme byli na tom Bali, kde jsem byl jako opravdu neuvěřitelně šťastný. A ta životospráva byla taková, že jsem si z toho i dělal stranu, jako my žijeme, ještě jak to jako levný, že to je ta Indonésie, jak jsem říkal, jako my žijeme vlastně ten hollywoodský sen tady v té vile s tím bazénem, nejkrásnějším designu, ráno yoga, večer cvičení, do toho surfování, jenom ovoce a syrový ryby, a je to úplně jako nejzdravější za život. Mám jenom hezký věm, všude jsou jenom hezký lidi, všichni jsou tu hodní a šťastní. Protože jako, to je ta subrealita, ve které se ocitneš, když odjedeš na Bali v době pandemie, kdy všechno je zavřený, celý svět jakoby je v lockdownu a totálním jako psychu. Se ocitneš tady v tom ostrůvku jakoby neuvěřitelný. Tak si a najednou práska. A najednou zničilo nic v tomhle tom všem, tam jako yes. Plážový boj a najednou jako co? Ale já jsem měl jako strašný zrady toho nitra, jako kdyby ve mně bylo něco, co si to jako nechce, jakoby tohleto. Ne, ty nebudeš. No a nedrží tě to jako nakonec při té realitě? Není to ten záměr? Já nevím, ale si nemyslím, že je potřeba mě držet při realitě. Všechno mě drží při realitě, já bych lítal. Kdyby mě všechno se nesnažilo držet při realitě. Jako, ale ne, ale jakože jsem měl ten pocit strašný zrady a to mě vlastně sejmulo úplně jako takhle. Prostě tam to šlo, jakoby, a pak jsme jako přijeli. Jsem přijel točit, prostě jsme přijeli do Prahy jako za pracovníma povinnostmi, které se ale tak jako postupně posouvaly a rušily tím, jak to bylo jakoby pořád, ta pandemie byla vlastně v takové jako ještě pořád docela jako kritické fázi, takže nic tady nebylo tak, jak se domluvilo a do toho měli všichni brutální depresi, velice pochopitelnou. Jsme přijeli jakoby z toho Bali a jsme vlastně byli zavřený jakoby doma v té Praze, všichni byli hrozně depresivní, což samozřejmě chápu, ale a do toho já jsem měl tu alopecii, která se jenom zhoršovala. Říkal, no a co jako, terapie nepomohla? Jako, to jako dead escalated quickly, víš co, prostě jako, že to ještě před pár týdnama jsem byl tam. A nepomohla by tomu třeba terapie? Já jsem šel na pravidelná. Já jsem šel do psychiatra, šel jsem na terapii. A pomohlo mi to velice, pomohlo mi to nakládat s tím obrovským jako smutkem a s tou sebelítostí, ke který se jako člověk uchyluje. A já jsem dobrý materiál na terapii. Jakoby. No, já jako hodně mluvím a vlastně umím verbalizovat jako nitro, což není samozřejmost. No, já jsem dokonce četla. A to věc mě docela zachránila hodně krát životě, proto tak jako sebevědomě říkám, že tak je, ale jakoby verbalizovat niterní pochody a proudy, umět je pojmenovat, i když mylně třeba často, je jedna ze základních pilířů jako nějakého mýho štěstí životního. Že a čím dřív to uděláš, čím dřív to pojmenuješ, čím dřív to namaluješ tu mapu, na který stojíš, tím dřív si uvědomíš, kde stojíš a kam potřebuješ dojít. Jako, teď zním tak jako filozofie za dvě pade, ale jakoby to vycházím z nějaký svý životní zkušenosti. Takže mě terapie pomohla, protože jsem na ní docela dobře myslím fungoval. Jakože nebyl jsem na moc seancích. Seděl jsem to tam třeba jako 8krát, ale nějak mě to jako vytáhlo z takového toho nejhoršího bodu, kdy to začalo jako obtěžovat všechny kolem a začal se to a začal jsem vykazovat známky něčeho, co už není jako dystymie, ale už je jakoby vlastně nějaká jako deprese, taková jakoby ten problém s tím dechem a doříct větu a taková ta nechuť a takový to, že ti poklesnou ty životní funkce, jo, chuť a libido a ztrácíš ten smysl a sice nejseš suicidal, ale jako proč teda jako ten život úplně není už tak zase tak samozřejmá otázka a je to vůbec to, že si tu otázku kladeš je najednou takový tyjo, tak já si kladu jako proč? To není asi úplně jasně, to, no jasně, to už je na živoucí jako to. A protože jako no a tak já jsem to dopíšel, no a to a bylo to fajn. Promiň, že jsem tomu jsem se zasmála. Směj se tomu, já jsem se tomu taky smála. Tak víš co, já se vždycky všemu směju. No já občas mě to vytáhne. Já chodím taky na terapii, protože se tomu směju. Že jsem si všemu smál, občas to vytáhne z pekla, no, občas jasně, za to dostane člověk přes zubu, ale stojí to za to. No kdyby člověk neměl ten nadsázku, tak jo, se může jít rovnou zabít. No a já si myslím, že třeba můj smysl pro humor je hrozně dobrá pojistka proti dlouhodobému setrvání v nějaké sebelítosti a depresi, protože a možná jsem jenom nezažil tak obrovskou, která by, víš, mě nepohltila, ale já si myslím, že s částky mi pomohla ta terapie a to verbalizování těch věcí, pojmenování, taky to, že víš, odkaď kam jdeš, že stojíš tam, kde nechceš a potřebuješ dojít jinam. To všechno tohle, jakoby brožurkový,
co se má udělat. Ale zároveň i to, že jakoby dlouhodobě se trvat v tom, že fňukám nad svýma jako dírama na hlavě a já fakt je nesnáším a fakt z nich trpím. A i dneska mě chytne malá úzkost břiše, když se podívám do zrcadla a vidím, že tam je něco nezarostlého, co se musí jako léčit. Tak takový to, že nechceš být ten člověk, co tohle definuje jeho život. Jako tenhle ten jako ukňouranec, tak a vlastně ti to připadá něčím i srandovní. Nebo to, že mě napadá ne jako 100 000 joků na téma alopecie, po cestě s tou úzkostí, ještě mi napadnou ty joky, tak je to něco, co mě jako vlastně zachraňuje. Co je horší? Být partner Emy Smetany nebo zpívat v tvoje tvář má známý hlas? Kdo s kým chodí? Co? Rozhodně noc s Robinem Hoodem. Jako za dotace si koupili, tamhle se odstěhovali, tohle je jejich adresa. Já jsem nezištný člověk a nebudu s váma kamarádičkovat. Takže vlastně docela dobrý, když jako děláš desku se svojí ženou, že s ní jako strávíš nějaký čas vlastně. Burešova a Forejt jako Smetana a Háč z Vyše. Kde píše takový ten, co nás nesnáší? Ona vypadala jak příšera a on vypadal jak Frankenstein s tím letím šíleným účesem. Mě tyhle ty články strašně baví. Zvyše jsme spíš my. Jako. Tak když se psalo, že Emma má něco s mladým Trojanem. Jeho práce byla trávit noc před naším barákem. Jesus. Tohle je ničí život. Kámo, tyjo. Ty jsi měl můj líp učit, anebo jako tohle je fakt hrozný. Tohle. Tyhle ty články, jak se jim oslovujou, kdo tím do jistý míry jakoby dokáže trávit čas, tak jsou přesně lidi jakoby z mý rodiny. To je vlastně nejtěžší část tohle rozhovoru. Tohle to jsi mi neřekla. Dáme soutěž. Takže, přátelé, soutěž. Co je soutěžním úkolem? Co psát? Soutěžní otázka, co je? Mm-hmm. Soutěžní otázka je, kdo by měl reprezentovat Eurovizi příští rok za Českou republiku. Mm-hmm. Kdo by dost reprezentoval česky. Tak. A samozřejmě jako vždy vyhrává nejvtipnější, ano. Nejbizárnější odpověď. Mm-hmm. Takže... Chceš vidět, kdo si myslím, doopravdy, že by měl reprezentovat Českou republiku? Kdo a proč? Počkej, ještě řekneme, pojďme říct... O co soutěžíme? Přesně. Soutěžíme o lístek na... A já to udělám tak, aby to bylo jednodušší, protože na to koukají lidi nejen z Prahy. Na libovolný náš koncert v rámci toho turné, co nás teď čeká. Koncert s Emou. Koncert s Emou v rámci toho, že nám 6. januára, kdy se vysílá tenhle rozhovor, ale 6. 6. nám jde deska. Přesně tak. A záhy vyjedeme na turné, který bude mít několik zastávek po republice, takže... Takže lístek, třeba pojďme to udělat dva lístky, ať můžeme... Dva lístky, vzít. Jasně, jeden tak plus. Tak dva lístky, jeden plus jeden na náš libovolný koncert na těch zastávkách, který asi samozřejmě nepamatuju, ale máme tady napsaný. Tak pojď. Takže. Karlovy Vary. 9.6. Plzeň. Tady to zrovna bohužel nemáme teď. 9.6. Plzeň, Anděl Music Bar. 10.6. České Budějovice Tempo Klub. 13.6. Brno Kabinet Mus. 14.6. Valašské Meziříčí M-klub a 16.6. Praha Lucerna Music Bar. Všechno to jsou křty naše. Tam se uvidíme. A ještě vím, že 15. tam přibyl nějaký koncert někde, ale já nevím kde. A tady tak to napsaný není na téhle grafice. Sledovat Instagramy. Takže ty to dodělej takovou tou grafikou. tady takhle. A kdo by teda měl jet na Eurovizi? Jako doopravdy? No, co si myslíš? Si myslím, že Adam Pavlovčin. Na Šarmu Polovčina, tak herce Superstar poslední. Jo, jasně. Vysoký, krásný Slovák. Mm-hmm. Myslím, že splňuje všechny parametry toho, aby nás umístil přinejmenším důstojně. A aby to nebylo vůbec ani náhodou ostuda.